içerdiği. Pěkné, že jak se hybou psíků. A tu chodí z kopce dolů. Jedou na lodi. A ten jak živý tam ten. Převáží ten po řeci Charon z říše mrtvých do říše živí. A i na vrchu jsou. No to vidím, ale tam je to má. Vždycky se to hýbe tam. A ty jak se tu otvírají, to muselo dát strašné práce. Tam mele lidi, dívej. No. Je mele v mlinku. Jsme furt na hradě Houska. V muzeu.